Bývávali jsme bratrstvo, teda až do soudního dne, o kterém nikdo z nás nevěděl. Úplnou náhodou jsem zbyl jen já. A kvůli čemu všechno to? Možná kvůli tomu, co jsme konali. Kvůli tomuhle. Čistili jsme čtvrť od špatných lidí, který přesáhli mez lidskosti, za kterou už byla jen zvrhlost, násilí a okrádání slušných lidí. Čas z nás dělal větší a větší štvance, protože jsme se už neměli kde ukrývat před těmi šváby. Protože už jim docházela trpělivost, snažili se nás zbavit a vlákat do pastí, což se jim jednoho večera podařilo. Tu noc jsme se měli zrovna sejít se známým člověkem, poněvadž nám slíbil zajištění bezpečí. Ale čas od času se i dobrá strana obrátí na tu špatnou. Tak jo, připravte se. Hej, Killian, tady. Všechno tohle mě strašně mrzí, ale dovol, abych tě zachránil. Práskače už nebude potřeba. Sakra! K ním nahromadu. Říkali, že mě z toho vynechají, když nás prozradím. Jak si jen vyzradil z nás? Promiň, ale už to nemá cenu se omlouvat. Zbohem, brchu. Buď se teď zabiju sám, nebo se nechám zbaběle zastřelit. Zkontroluj to v támhletom smetí. Paráda, dva bzíc přímo na sobě. No, jako čistič komínů opravdu nemakám. Vlastně nemám práci vůbec žádnou. A jediný, co je na práci, je, že čekám. Čekám a čekám. Rok už to bude. Už musí nastat ta pravá chvíle pomstit bratrstvo. To je asi jen ten jediný smysl, pro který teď žijí. A co se vlastně světem teď honí? Pěkný kraviny. Prej, konec světa nastat má. Je 21. prosince a za pár dní jsou Vánoce. No dneska to zrovna na konec světa nevypadá, ale na ulici se vždycky někdo najde, kdo nadělá nos toho v trenkách má. Do prdela! Tyhle lidi jsou fakt zvláštní. I třeba tím, že i když s tím počítají, tak to na druhou stranu berou úplně v klidu. Jojo, není nic lepšího, než si lehnout s basou piva a pozorovat nadcházející konec světa.
A co vy, hoši? No to se ví, já jsem si třeba koupil něco, co bych nikdy nesplatil. Jo, pěkně drahá mašinka. Škoda, že Mike s ostatními jeli dál. Hele, hoši, a víte, co jsem si udělal já? Byl to těžký operační zákrok, ale... Nacist neudělal na pindíka piercing s vodotryskem, který ještě k tomu hraje hity z 90. let. Co? Kdo ti to řekl? Ale určitě si to ještě neviděl. Prosím tě, tohle opravdu nestojíme. No jo, přesně s tímhle mám od té operace problém. Hele, Axle, to si fakt všechny naše prachy do budoucna utratil za těch 50 bren piv? Přesně, do posledního centu. Popravdě bych z vlastního neměl ani na jednu flášu. Bože, co kdyby ten zatracený konec je to skutečně nebyl? Nazdar! Tak taky čekáte? Určitě to bylo lepší než ve třekyně! Sypíš, vlastně už jsem všechny moje prachy utratil. Naše prachy, Exle, naše. No jo. Ale chtěl jsem ještě pro nás zařídit pár pěkných modelek, sádlo maso, chápeš? No jo, ale znáš to, je konec světa a každý si chce ještě na poslední chvíli umastit klobásu šikovnýma rukama. Takže teď jsou všechny dámy pěkně ve štychu a pracují na novým koncosvětovým rekordu. Hele, Exle, nemluv mi tu o úzeným. Pan Piercing s odotryskem začíná mít hlad. Víďte, pane Třpitudo, jen pak se dostanete, by poklesli. To byla metafora, víš, ty trole jeden. Jasně, pane chytrej, za to bych tě nejradši zrikroloval. Hej, sousede, a co ty, do čeho jsi investoval? Já jsem si zvolil skromnou cestu, víš, kdyby něco, kdyby to prostě neklaplo, ale taky mě štve, že už na mě taky žádná ženská nezbyla. Co já bych za to dal, klidně bych se s váma o ní podělil. To by byla paráda. Cože? Tak co pak to bude, Milánku? Hned se ti budu věnovat! Jo! Stěr! Co ty podělaný motorkáři? Konečně můžu nadávat komu chci! A stejně dopadu tak jako tak! No počkej ty, parchante! To si po konci světa ještě vyřídíme! No, i kdyby se to stalo. Nemusel bych aspoň zabíjet toho dementa. A kdybych, bože, jenom omylem zabil někoho nevinného, myslím, že už dál žít by nemělo smysl. Konečně. Právě včas přijíždí na svou smrt. Co pak jenom má za lubem? Sám nemá dost, že musí ještě krást? Na co ještě čekám? Jeden z nás už zemřít musí. Čekání mě naučil. Věděl jsem, kam jede.
Zastřehoukej hromadu, hromadu. Paráda, říct přímo na sobě. Co nám kopeš do chlastu? Stačilo o to poprosit. Stejnak by nedali mi. Tenhle dáreček je pro tebe, Šmejde. Taky ti ten blbeček Talme nahoře někoho připomíná? Radši rychle padáme. Nahoru to nejede. Jeď zpátky. To jakože celý naspátek? Se moc nepovedlo, do prdele. Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Landed the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get... Čau, tati! Zrovna prudím jednoho klauna! Bav se, jo, to je můj kluk. Úplně po mně, ani nevím, s kým ho mám. Tak ty seš jeho tatík, jo? Hele, jestli nechceš náhodou něco ode mě schytat, tak radši zmiz. To bylo těsný. To vaše, ta nová limuzína jen tak přežívá. Jo, tak hlavně jeď. Proč to tady musí všechno tak bouchat? Ten zvláštní pocit, když vám něco urazí hlavu a vy pak zjistíte, že jí máte zaraženou v těle. Co se to tam děje? Ne, no ne, už to začíná. Tak pánové, je to tady. Je čas si nasadit naše Iber Super Brýle. No co? No!
jebat na to. Infiltrace do společnosti, která nám je nepřítelem, byla úspěšná. A místo toho, aby si nám přišel zajistit bezpečí, tak si se stal částí toho klubka hadů. A tak si nás přišel zabít. A dnes ještě k tomu okrádáš nevinné lidi? Ty tvý plány, vize, stály tak akorát ze velký šišatý. Nikdo z nás se nedokázal ovládnout. Nechali jsme se unést vlastní touhou. Zasloužíš si už jen a jen smrt. Ale abych nezdržoval, v pekle už na tebe určitě čekají. Tati? Ne, můj táta, prosím. Do hajzlu. Ten parchant si musel udělat špunta, když mu není vůbec podobnej. Proč jsem si toho jen nevšiml? Zabiju tě, ty schrát. Nevěděl jsem, že má malýho a má ho malýho. Pomstil jsem se jenom za to, co našemu bratrstvu provedl. Už se neberte, prosím! Uteč, kluku. Nechci, aby se ti něco stalo. To byl dárek pro toho kluka. Měl mít nerozky a přál si to zrovna takhle. A vy jste to ukradli? Co jasně, a teď se připrav na pomstu. Víš co? Ty se připrav. Ten idiot měl pravdu. Co ten kluk teď bude dělat? Místo toho, co jsem provést měl, se stalo tohle. Ale nemohl jsem to vědět. Stalo se to. Co mi zroutilo smysl mýho života. Nemá prostě cenu s tímhle dál žít. Nemá tu cenu už dál žít. Ach bože, moje hlava. Už jsem mrtvej? Jsem snad v nebi nebo v nedru? Asi možná něco mezi tím. Ale jestli jsem mrtvej, tak proč se mi chce pořád na záchod? Co jsem provedl, bože? Nestalo to vůbec za to. Všechno jsem promrhal a je mi z toho akorát tak nablití. Co jsi promrhal, Exle? Ale nic, bože. Jen jsem utratil všechny naše peníze na nový začátek za 50 beden chlastu. Cože? Jak jsi jen mohl? Kéž bych byl Bůh a zatrhl vám to včas. Ale jsem to jenom já, Mike. Přijeli jsme zpátky za váma. Bože, Majku? Ale já přece vtipkoval. No jo, radši mě zastřel. Ach jo, ty seš ale vůj. Prosím, ať se mi to jenom zdá. Bohužel, nezdá. Tohle už je ta krutá realita. Ale cokoliv se stane, Exle, budem tu s tebou. Co ještě zbylo, Majku? Co nám ještě zbylo? Co? Zítřek, Exle. Konečně máme zítřek. Už by mohl být někdy další konec světa, ne?